Městské lesy Znojmo zahájily avizovanou obnovu městského lesíka. Práce zahájily v centrální části lesíka, tedy v lokalitě u pódia a v jeho okolí. Lesníci mají v každé etapě obnovy určenou oblast, ve které budou po částech pracovat a kterou budou mít i patřičně označenou. Je to i z toho důvodu, aby lidé mohli i nadále lesík navštěvovat. Prosíme všechny, aby respektovali bezpečnostní opatření a nevstupovali na plochy, na kterých budou probíhat práce. Projekt Seniori u přechodu pokračuje i v letošním školním roce a městská policie Znojmo chystá jeho rozšíření. Seniori v ranních hodinách hlídají bezpečnost na přechodech v 9 vybraných lokalitách v blízkosti základních škol. Nyní se hledají zájemci pro další lokality, konkrétně pro ulici Legionářská, Přímětická Reslova a 17. listopadu Bezručova. Seniori u přechodů stráví vždy hodinu v čase od 7 do 8 hodin od pondělí do pátku. Odměna za odvedenou práci bude 120 Kč na hodinu. Přihlášky bude městská policie Znojmo přijímat do 15. listopadu. Informace najdete na webu městské policie Znojmo. Dlouho plánovaná zalesňovací akce v městské části Mramotice je za námi. Více než 200 dobrovolníků zde v průběhu 6 hodin vysázelo 11 500 sazenic stromů pod odborným dohledem zaměstnanců městských lesů Znojmo. Podařilo se tak obnovit více než hektar plochy místního lesa. Zalesňování odstartovalo v 9 hodin u koupaliště v Mramoticích. Pro dobrovolníky bylo připraveno potřebné nářadí a pracovní rukavice. Členové Sdružení dobrovolních hasičů Mramotice se navíc postarali o přípravu menšího občerstvení v podobě teplých a studených nápojů. Každý dobrovolník měl také možnost opéct si zdarma špekáček. Pro děti byl připraven dětský koutek pod vedením střediska volného času Znojmo. Moc děkujeme partnerům, kteří nám pomohli s organizací celé akce. Velké poděkování patří všem dobrovolníkům, kteří nám pomohli zalesnit místní les. Veřejnost svým hlasováním rozhodla o vítězích ve 4. ročníku participativního rozpočtování projektu Tvoříme Znojmo. Do hlasování se zapojilo 3372 respondentů, jejichž hlasy rozhodly o tom, které návrhy budou navrženy k realizaci v roce 2022. Největší podporu za městské části získaly projekty rekonstrukce kabin TJ Sokol Přímětice a celková úprava plochy u hřbitova na Hradišti. Za město Znojmo zvítězily projekty Přírodní plovárna na Dyji a Pump Track. Poděkování patří všem navrhovatelům, kteří se do letošního ročníku zapojili. Znojmo během letošní sezóny přijalo o třetinu více turistů než v letech před covidem. Máme tak za sebou jednu z nejsilnějších sezón za poslední roky. Do provozu Znojemské besedy od června do září zamířilo na 81 000 návštěvníků, a to hlavně díky projektu Máš to zadax, který už podruhé lákal na volné vstupy do podzemí, expozice pivovarnictví, na radniční věž nebo na prohlídku města či hradebního opevnění. I navzdory omezení provozu zažilo Znojmo opravdu rekordní návštěvnost. Cílem projektu Máš to zadax bylo i v letošním roce podpořit místní podnikatele a zatraktivnit Znojmo jako nejlepší a nejvýhodnější volbu na letní dovolenou. Do projektu se v letošním roce zapojilo bezmála 130 místních podnikatelů a na pokladnách jednotlivých atrakcí bylo přijato na 22 000 poukazů.